Slavnostním nástupem absolventů studijních a učebních oborů bylo v pátek 19. června zahájeno předávání maturitních vysvědčení a výučních listů ve Valašsko-Mezříčské škole pro sluchově postižené. Tak celkově vyřazujeme 20 studentů, jsou to jednak maturitní obory, aplikovaná elektrotechnika. Poprvé absolvují studenti nadstavbového studia mechanik elektronik a potom máme učební obory elektrikář a zahradník. Škola s více jak stoletou tradicí reaguje skladbou oborů na požadavky praxe tak, aby její absolventi našli dobré uplatnění v praxi. Jsou to obory, které patří spíše mezi nedostatkové, které jsou zvoleny mezi strategické obory ministerstva, takže věřím, že našim absolventům se podaří uplatnit. Navíc někteří pokračují na vysoké škole ještě v dalším studiu. Jan Friedrich a Michal Handl patří i přes svůj zdravotní handicap mezi nejlepší absolventy. Studoval jsem obor mechanik elektronik. Do budoucna mi to pomůže hlavně v oborech elektroniky, například šenoprojdu nebo rozvaděčů. K slavnostnímu vyřazení patřilo i ocenění za mimořádné studijní výsledky a za vzornou reprezentaci školy ve sportovních a technických soutěžích. Nabídku studijních možností pro mladé lidi se sluchovou vadou škola stále rozšiřuje. V současné době nabízíme nový maturitní obor zahradnictví, který je 4letý a věřím, že se nám podaří přesvědčit studenty, že tento obor je nejenom zajímavý a krásný, ale že má i budoucnost a že naleznou uplatnění v praxi. V hudební části programu vystoupil student školy Marek Pánik. Společně s Davidem Škařupou a Petrem Baklíkem zahráli skladbu Otázky od Olympiku. Do znakového jazyka tlumočí Irena Bušová.